Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Prodloužený víkend, dával jsem si pauzu, ale teď se k tomu snad zase nějak vrátím. Intro už mám luxusní natočený, to jste viděli, takže snad se to podaří. Dneska je to o anime, o tom už jsem dlouho netočil, já jsem ani moc nekoukal. A já už jsem chtěl o tom prvním, Hokuto no Ken, točit dřív, ale nějak jsem se k tomu nedostal. A teď byla příležitost a rovnou s tím vemu ještě druhý, proč, to vám hnedka řeknu. Takže jdem na to. Tak jdem na to, čeká mě nějaká uzavírka, tak snad to do té doby stihnu. Proč točím teda dvou anime, tím začnu. Já jsem totiž zjistil, že při těch mých cestách do Prahy je anime super na sledování v metru. Když si to zapnu, když jdu od auta k metru a potom z metra ještě do kanclu, tak to je přesně takových 20 minutek na ten jeden díl, takže super. Když nebudu mít třeba respekt ke čtení, tak je to paráda, můžu se vrátit ke sledování seriálu. Takže jsem dokoukal Hokuto no Ken, co jsem měl strašně dlouho rozkoukaný. A pak jsem si říkal, že potřebuji nějaký další anime, tak jsem si vzpomněl na Parasite, o tom ještě budu mluvit. A že si to teda taky budu stahovat a budu se na to koukat po cestě do práce. A místo toho jsem celý prodloužený víkend ve volných časech prostě na to koukal, protože to bylo super. A zkouknul jsem to celý v neděli vlastně a nemám zase na co koukat. Ale to řeknu pak dál. Takže jo, tak jdem na to, řekneme si něco o Hokuto no Ken. Sama no kubushi nado kaodo ni mo kikan wei! お前はもう死んでいる。 何? Co, znáte tenhle mím? Já jsem to dělal hlavně v nějakých fotomontážích nebo montážích z Heroes of the Storm a tak. Ono to i odpovídá tomu, že tohle je hodně kultovní anime, zřejmě podle všeho. Já jsem se o něm dozvěděl na kanálu Watch Mojo, kde mají různý toplisty a mají tam toplisty z anime a toho Hokuto no Ken tam je mrtěkrát nejlepší, nějaký nejdrsnější bojový umění, je hrdina nejlepší a tyhle věci, jo, a nejlepší anime v nějaký době a tak, a bylo to tam několikrát a já jsem si říkal, že to by mohlo být zajímavý, jo, ale už jste to mohli vidět na té ukázce a já ještě tady budu něco ukazovat v průběhu. Že ono to je jako hodně starý anime a má to takovou jako zašlou animaci a tak a moc se mi jako do toho nechtělo a četl jsem si o tom nějak, ale pak jsem začal a jako nelituju toho, to ještě zmíním. Ono to bylo totiž natočené v 80. letech, 84 až 87 se natočilo prvních 109 dílů, což jsem viděl já a dneska, když jsem si to zjišťoval, tak jsem zjistil, že je ještě druhá jako série. Takže to na to budu koukat dál, super. Takže to máte vlastně v půlce toho seriálu, tato moje recenze, ale to je v pohodě, protože ono to bylo fakt takto useklý. A ta druhá série byla pak o rok později, z 87-88, a to je další 43 dílů, takže super. Příběh stručně, o čem to je, kdybyste se na to chtěli koukat, nebo abyste chápali ten kontext, je to nějaký křivý furt. Je to vlastně nějaký postapokalyptický svět, po atomový válce, takže to furt v takový jako pouště a v rozbořených městech, to je docela zajímavý prostředí, kde kromě nějakých zašlých technologií, jakože tam mají i zbraně nějaký a auta, motorky a tak, tak tam jakoby hodně figurují různý bojový umění a středobodem toho seriálu je bojový umění Hokuto Shinken, což je nějaký prostě 2000 let předávání, nejzabijáčtější bojový umění na světě, který je tak drsný, že může být jenom jeden následník, že víc nemůže být, že se tam moc koncentruje jakoby v něm a tak. A to je vlastně bojový umění, který je založený na tom, že člověk zmaximalizuje svůj bojový potenciál z 30%, což využívají prý všichni, na 100%. A zároveň je to o zasahování různých takových bodů, který pak způsobí různý exploze a tak, což jste mohli vlastně vidět v té ukázce. A někde to tady taky zase ukazuju a tak. Kromě toho tam je ještě, to se prolíná tím příběhem, je tam ještě Nanto Shinken, myslím, druhý bojový umění, který je takový jako protikladný a celý ten příběh je vlastně založený na tom, jakoby, že to jsou dva protiklady, který se nějak střetávají a vlastně spěje to k vyvrcholení, kdy prostě jakoby, jeden zastánce Hokuto, vlastně ten hlavní záporák, bratr toho hlavního hrdiny, se snaží jakoby zničit to druhý bojový umění a tím jako nastolit vládu na celou zemí a tak. Hlavní hrdina je teda Kenshiro, což je tady nějaký tenhle týpek, který je právě vybraný jako ten následní Hokuto Shinken a on vlastně měl 4 bratry, to byly myslím nevlastní bratři, nebo 2 byly vlastní a nějak to pozbíral ten jejich mistr, který je trénoval a z nich pak vybral následníka tohle Kenshira, ale s tím se nesmířil hlavně ten nejstarší bratr Rao,
který prostě proti tomu bojoval a vlastně pak ta závěrečná bitka je mezi nima dvěma a tak. Ale prostě Kenshiro, to se dá čekat, že prostě jakoby ten následník, že jakoby má pak navrch. To je takový malý spoiler, ale ono se to dá čekat, protože to je z toho anime, je to prostě old school a je to prostě takový jakoby černobílý, co se týče jakoby dobra zla, tak je to, v tom je to právě takový dobrý a čistý. Teď už řeknu něco teda k tomu anime samotnému, co si o tom myslím a tak, ten příběh nechci rozebírat dál. Nejdřív se na něm takový jako špatný, což jsou relativně výrazné věci. Hodně jakoby špatná ani ne, je prostě ta stará grafika, animace, která prostě má ty klasické prvky, že se tam recyklují různé scény, jo, ta animace tam úplně chybí, ty souboje, které tam jsou, tak jsou prostě takový jako různě jenom nastříhaný, že jednou to je záběr, po druhé je zrcadlově otočený, aby to vypadalo jinak, ale vy to v tom prostě jasně vidíte. Takže tohle je takový jako chabý, no. Stejně tak tam platí, že se tam opakujou, ty bitky se opakujou, nejenom, že se recyklují ty záběry z toho, ale pak ten, jakoby ten příběh, jako takový ten quest, jak ten Kenshiro postupuje, tak vždycky ho tam v tom díle, on jde a ho někdo přepadne, který, a to je prostě, který ho chtějí vždycky jako porazit a on vždycky, nemám na vás čas, ustupte, nebo všichni umřete, oni a oni všechny pozabíjí, že jo, všichni explodují. A tak to se tam taky jakoby opakuje, no. A je to prostě na ty dnešní jakoby standardy těch takových, já už ten kamion předjedu, na ty standardy dnešní je to takový jakoby nudnější, takový pomalejší, není to takový našláplý, že by každý ten díl vás lákal na další díl a tak, jo, ale to je všechno, se dá prostě překouknout, pokud se pravej prostě anime fanda a tak. Co tam je zase super, jo. Teda, tak dobře, já řeknu ještě něco na vážkách, protože to jsem si taky tam dopisal na poslední chvíli. Tam jsou takový vedlejší postavy nějaký, který tam jdou dlouhou dobu, takový dvě děcka. A ty jsou takový jako nevyužitý, ty jsou, to mě mrzelo trochu, jo, že jsou využitý jakoby částečně, ale vlastně, ale to s nima nijak nedopadne. A je to tak jakoby trochu škoda, ale prý v té druhé sérii to je i víc o nich, tak na to se těším. Tak a teď ty pozitivní věci teda. Co mě bavilo, a vy to, je to vidět v těch ukázkách a ne každý to může bavit, jo, ale jak je to prostě tohleto až bizarně kulturistní a přesvalený macho anime, jo, takových je prej víc, třeba je nějaký JoJo Bizarre Adventure anime, o kterém taky na WatchMojo furt prostě točej, tak možná se na to budu koukat, jo, ale všichni jsou takhle mega přesvalený a naopak ty ženský jsou takový prostě mají ladný štíří těla a tak. Jo, a jsou to tyhle ty, a pak tam jsou různý obři, který mají ještě obří větší svaly a pak když používají různý ty schopnosti a posilují se, tak jim ještě se ty svaly nafukujou. A je to až prostě nepřirozený, jo, aby prostě tyhle ladný bojový umění měli takovýhle svalovci a tak, ale jakoby dá se to přežít, jo. A vlastně to k tomu patří a jakoby zaparátor toho, kdyby vypadal jinak, tak by to bylo divný, jako to, takže to se mi líbilo. Další věc je super a co je hodně přitažlivý a všichni o tom píšou, že ten hlavní hrdina, ten Kenshiro, je fakt prostě strašně jakoby cool jako týpek. A je drsnej, on jako to moc nenamluví, ale prostě jak fakt všechny úplně stírá tím, jak nekompromisně prostě říká, já ustupte nebo já zabiju, ale nechce, jako není zas tak jako násilnický, jo, ale prostě všechny prostě úplně sejme. I to jeho bojový umění je strašně OP, jo. Je to přehnaný, jak každýho prostě porazí a na každýho najde ty jeho slabiny. Zároveň to bojový umění třeba kopíruje cizí styly, že vlastně chvilku bojuje s někým a hned ví, jak bojuje a dokáže to použít, jo, a prostě to je prostě úplně přehnaný. I to díky tomu umění může i léčit, díky tomu tlačení těch tlakových bodů a tak, taková akupunktura. Takže to je prostě, jakoby v tom je to super. A to se mě osobně tam hodně líbilo, je, jak tam je strašně jasná hranice, nebo ani, možná ani tolik ne, ale mezi dobrem a zlem. Jo, jsou tam charaktery, který třeba byli zlý a pak dobrý, jo, tak to jsou takový už šedivější věci. Ale prostě ten Kenshiro je prostě úplně esence toho dobra, jak pomáhá těm slabším, prostě všechno udělá, aby zachránil ty různý děti, aby jakoby ta další generace v tom postapokalyptickém světě prostě měla nějakou naději a je fakt takovým jako světlem v tom. Jsou tam postavy, jeden takový obr třeba, který je ještě víc jako pozitivní, který je úplně přehnaně v tom. Jo, ale je to tam prostě takový jako rizí čistý a je to milý strašně na to takhle koukat a to mě jakoby bavilo a že tomu zůstane věrný celou dobu a fakt to tam sedí, jako není to trapný, směšný a tak. Takže závěr k tomhle anime. Rozhodně nelituju, že jsem na to koukal, těším se na tu druhou sérii, ale fakt platí, že to je anime hlavně pro ty jakoby anime fanoušky. Jo, určitě pokud se na anime nekoukáte, tak tohle byste si nedali. Jo. Ale jakmile prostě
uznáváte, že to je nějaký kult, tu historii toho a znáte i ty novější anime, abyste pak mohli si říct, hele, ono už to bylo tady, tak rozhodně stojí se na to koukat. Nejsou tam žádný filéry moc, je to, ten příběh je dobrý prostě, i když odsejpá, tak jako pomalu, takže to fakt za to stojí. Tak, a teď to druhý anime do toho ještě loupnu, protože právě jak jsem na ně koukal po sobě, jak jsem si říkal, že to dám dohromady. To je teda ten Parasite. Migi. Bōgyō tanamu. Bōgyō. Sugoi. A to je nový anime, to je teďka z někde 2014-15. Je to z té prostě nový školy. A já jsem o tom slyšel víckrát, bylo to taky někde na WatchMojo, někdo mi to někde doporučoval, ale taky se mi do toho úplně nechtělo, protože ta zápletka mě zase tak jako nelákala, říkal jsem si, to bude takový jako vynucený, ale nakonec jsem si to stáhnul a prostě bomba, jo, je to super a je to těch 24 dílů a já jsem fakt skouk za ty 4 dny, jsem to skouknul, místo toho, abych různě ploumal po YouTube nebo po internetu, tak jsem prostě to sjížděl a buď jsem pařil, nebo to, nebo s rodinou jsem byl a tohle všechno, to je jasný, že jo. Je to teda z roku 2014-2015, těch 24 dílů. A ten příběh je to trošku vidět z těch ukázek, zase tady určitě nějaký dávám. Co to je nakřivo, nebo co? Je to o tom, že vlastně se na zemi objeví takový jako paraziti, který dělají to, že vlastně sežerou člověku, nebo dostanou se mu do mozku a ovládnou jakoby mu ten mozek, hlavu a pak ovládají celé to tělo. A vlastně ještě můžou, a jsou, jakoby, jsou to takový morfologický tvorové, že dokážou prostě to svoje tělo nebo tu hlavu pak proměňovat v různých chapadla s čepelema a takhle jakoby bojujou a zabíjejí a tak. A požírají vlastně jiný lidi a tím se jakoby živí. No a hlavní hrdina je vlastně tenhle týpek, ten mladý student, Shinichi. A ten vlastně, taky k němu přiletí tenhle parazit, a vlastně chce se k němu dostat, nemůže se mu dostat vlastně do ucha, protože má sluchátka, tak do nosu mu nevleze, tak to zkusí pak přes ruku, jenže toho probudí a on se tu ruku zaškrtí, to je v prvním díle, jak vám to spojilu. A vlastně ten parazit zůstane v té ruce a on, když vám vleze do těla, tak se musí rychle dostat k mozku, jinak se začne jakoby vyvíjet a už vlastně zůstane v té tkání, kde je, ale on mu zůstal v té ruce, takže vlastně mu sežere ruku, ale jemu zůstane vlastně hlava, mozek a zůstane člověkem, akorát má na ruce prostě tohoto parazita, že? A teď ten parazit to zjistí a začne se postupně učit mluvit a poznávat tu lidskou jako kulturu a začnou spolu se jako kamarádit, on mu říká Migi, což je jako pravá ruka. A tak nějak se jakoby zpřáteli nakonec, i když ty paraziti jsou takový jakoby chladný, až počítačový takový jakoby inteligence, že prostě bez emocí a tohleto. No a jinak to anime je vlastně hodně taky o lásce středoškolský takový, protože on tam má takovou jakoby svoji holku, s kterou tak ostýchavě se furt snaží nějak se kamarádit a je to takový ten japonský styl, že kolem sebe vždycky jak našlapujou, ona se jmenuje Satomi a tak nějak si k sobě hledají cestu, trochu to zkomplikuje ten parazit, který prostě ovlivňuje ten jeho život, protože pak se je to někde v Japonsku a tam se začnou pak odehrávat vraždy, kdy ty paraziti zabíjejí prostě lidi a tím se krmějí a začne se to vlastně řešit, až to eskaluje do takové situace, že to řeší vláda a on se mezi tím tak protlouká, protože on je vlastně člověkem, ale zároveň je vlastně tímhletím, nechce to nikomu říct, protože by prostě skončil někde v laboratoři nebo by ho zabili a tak. A tím se takhle protlouká a eskaluje to k nějakým finálním bitkám a tak. Ale super. Zase něco k těm kladům a záporům, začnu se s těma záporama. Já jsem se na to nechtěl koukat kvůli tomu, co jsem o tom četl, že vlastně jakoby je to dobrý, je to super, ale má to nějaký hodnocení třeba 80%, ne jako 100, protože to je takový jakoby povrchní trošku, nebo takový jako nedotažený. Snaží se to naznačovat nějakou jako hloubku v těch myšlenkách, to ještě zmíním, ale prostě to je takový jako nepropracovaný trošku, tam je jako kliše takový a nejsou to konkrétní věci, které by šly vypíchnout, a říct, tady to je, ale prostě z toho člověk má takový pocit, jo, že by to mohlo být ještě jakoby o něco promakanější. Pak tam další věc je, která mě jako nepřesvědčila, tak ono to má nějaký takový filozofický přesahy, ekologický. A ty jsou jako dobrý, to ještě zase taky zmíním, ale
ale jsou zase takový jako nepřesvědčivý, jsou zase takový jako člověk, který tyhle věci trochu jakoby zná nebo se o ně zajímá, tak by byl rád, kdyby to šlo trošku víc zohloubky, kdyby tohle bylo víc rozpracovaný, místo toho se tam víc děší ta láska jejich a ty souboje s těma parazitama, jo, že to je víc na tu show udělaný a tohle je tam jako nastíněný, ale není to zase dotažený, možná v té manze, jako v tom časopise by to bylo tohle líp podaný. A to je vlastně ono, mám tady tu nedotaženost, ale o tom jsem mluvil. Co je ale teda, ale to jsou fakt malý věci, jo, který se dají úplně jednoduše přehlídnout, jo, protože to je na tom teda super. Mně se strašně líbilo, to jsem zjistil až nakonec, jak je to jaký komorní příběh, jo, jak je to takový velký téma, protože ty paraziti napadnou celý svět, ale dohrává se to jen v tom Japonsku. A prostě je to pěkně uzavřený od začátku do konce, prostě je to vlastně, táhne se tím linie toho vztahu s tou Satomi. A tím je to takový pěkně komorně uzavřený a pěkně to všechno do sebe zapadne. A je to prostě, ten člověk má z toho nakonec dobrý pocit, jak to dopadne a že to takhle jakoby, sice trošku jakoby hollywoodsky, happy endovsky, ale no i když úplně ne, no a to vám říká nebudu. Jasně. Ale prostě jakoby zapadne to všechno do sebe a tím je to super. No. Jak jsem kritizoval jakoby ty filozofické přesahy, že jsou takový nepřesvědčivý, tak to je i pozitivní bod, že tam jakoby jsou. Jo, je to hodně odkázaný pak na ekologii, hodně to má i takový veganský jakoby nitky, ve smyslu, že vlastně, když lidi takhle zabíjí a požírají jiný zvířata, tak ty paraziti jsou něco nad těma lidma, že prostě zabíjejí ty lidi, že to je jako přirozený vlastně. Jo, tak tím to dává takový zrcadlo. Pak to má nějaký takový ekologický přesah ohledně znečištění prostě planety, ale zase toho dotknou jakoby jen trochu, ale člověka to minimálně jakoby pozbudí k nějakým vlastním myšlenkám. A i jak se to prostě, jak probíhá jakoby ten vývoj, i těch samotných parazitů, jak oni prostě se stávají tak trochu lidma, tak to má takovýhle prostě humanisticko-filozofický přesahy. Jo, to je vše. A jinak tam je dobrá i ta akce a takhle jakoby to je z toho vidět, jo, že to je prostě dobrý. Ta animace je dobrá, to jsou věci, které nezmiňuji, protože to je rys těch nových anime a to hodnocení mluví samo za sebe. Což už se blížím k tomu závěru, teda je to super. Na rozdíl od Hokuto no Shinken je to určitě koukatelný pro někoho, kdo na anime nikdy nekoukal. Zkusím to doporučit kámošovi, kterým jsem tehdy doporučil Death Note a ten se mu líbil. Tak tohle by taky mohlo dát, protože to je to dobrý pro fanoušky jako science fiction. A i tam jsou právě ty přesahy takový až do té ideologie a tohodle, že to prostě je v tomhle tomu jakoby zajímavý a koukatelný vlastně pro všechny. Pěkně to podsejpá, fakt vás to láká se dívat na ty další díly a tak. A celkově je to prostě takový jako nenáročný, i když tam jsou zase ty přesahy, tak to nejde zase do takový hloubky, aby si člověk jakoby potom měl pocit, že to vlastně nepochopil, že by to anime na něj hrálo nějakou hru s nějakýma hlubokou myslenýma myšlenkama, jako já nevím, třeba Ghost in the Shell 2. Jo, ale je to prostě dobře čitelný a super. Tak jo, to by bylo všechno. Dal jsem to do jednoho videa, tak snad jste to přežili. Zas mít víc videí o anime, to na tom mém kanále tolik jako nesedí úplně. Pokud se vám to líbilo, tak hoďte lajčík. Napište mi komentář, pokud jste ty anime viděli, tak co si o tom myslíte vy. Případně, jestli vás to nalákalo. Určitě mi zase můžete doporučit nějaký anime, já už jsem o tom psal tehdy dřív a už tam mám nějaký anime doporučený. Ale v tomhle kontextu třeba doporučit něco, na co bych mohl koukat. No a to je všechno, takže se uvidíme u dalšího videa. Který bude, kdo ví kdy a kdo ví kde, ne, kdo ví o čem a kdo ví kdy, jsem se za ty 4 dny už zapomněl. Tak jo, tak se mějte a ještě autříčku natočím a bude to všechno. Čau. Jsem zapomněl natočit outro, ty vole. Taky už bylo Underworldi, to už taky bylo další Underworldy, taky. To ani ne, Cups.